Garsh Wadam. Winjar Alajarsh. Hatakar. Guarpeti Pacharsh. Harsh. Sibalti Yigwarsh. Ma. Ul Udams. Winja. Waita Waika. Waita Salwa. Takar. To je hodně dobrý, že on to takhle předvypráví příběh, co se stalo. Ten hámr. Sakra, teď nevím, jestli je den nebo noc. What? Pšt. To vypadá, jak kdyby bubnul tamhle ten blbec. Ale možná bych na ně mohl schodit ten krápník. Nebo co to je? Tady máme jelen, divočák. Kolik mám kůže? Potřebuji na něco? Kůže vůbec? Kamení, severský cedr, ale ty mám. Kůže doula, jo. Vak na vnitřnosti větší. To by bylo dobrý, možná. 12 kusů, no, takže důla potřebujeme jedno. Fajn. Peří. Důla, fajn. Tě, proč mi poslal e-mail? Nechápu teď. Get your reward. Je tam nějaká odměna, jo? Skválně podívám. Co to je? Kde to je? Ubisoft klub. Tady. Vydržte. Jen se podívám. Jestli si můžu něco vyzvednout, nějakou odměnu, že furt dělám věci, ale mám tam milion bodů, ale ještě jsem nic neudělal. Ale tady jsou rewardy. Supreme Hunter Cave? What? Co to znamená? Já chci more reward. Co tady je? Wallpaper nechci. Supreme Hunter Cave? Nevím, co to je. Soundtrack mám, nechci. Kapalaša. Shaman's Perk. Shaman's Perk. To je jako všechny perky. Gain extra herbs for crafting. Aha. Blbost. Leopard Skin Trophy. Radon Dwelling. Oh, blbost. No, oni jsou to většinou. Sharpet, bone shard, profile for attacking enemies from far. Ale to je hezký. Kde jsou ty? Far Cry Primal. All club, obtain this way to Oros.
Survive the Mammoth and discover the future past. Damn. Steal the Isla. Vlastně, fajn. Exit. Dobrý. Sakra, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Zdravím klmy, jak se vede? Zdravím, dobrý, ujde to, jak pokračuje. Teď jsem to zapnul, že jo? Takže nijak nepokračuju nějak. Extra. Čeká, tady je vak. Někde. Kde? Tady. Tady. Rákos, zvířecí tuk. Pane bože, narodilo se jim dítě. Čau. Takže hurá. Hurá do Slovenska. Do Tater. Tam to podle mě vypadá furt stejně. Já nevěděl, že teď začal si hrát. Jo, když pohodě. Prostě před chviličkou, já nevím. 4, 5, 6, 7 minut. Tak nějak. Čau. Musím, počkej, já mám jenom jeden bod. Dřevo a kamení, to by se mi možná hodilo, ty vole, si myslím. Dáme. To chce 3 body už, jo, můj bože. Uděláme tohle, ať víme, vidíme dál. To bude fajn. Se bude hodit. Jo, já jsem se nepodíval, kam chci jít. Jo, počkej, já jsem chtěl toho důla. No, takže musíme, jasně, sem. Jako, normálně. Potřebuji nějaký dřevo a jakýhle kraviny. Jsem zvědavý, jestli se dneska dopracujeme k nějakým novým zbraním, lukům a tak. No pojď sem. No jo, ču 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 ču. Didi. Co, ty zvuky jsou taky divný někdy. No ne divný, ale prostě jak člověk ještě nerozezná ty zvířata, páč v tom nežijem, tak je to takový nezvyk, že prostě všechno zní, jak kdyby vás to mělo úplně rozřezat na kusy a sníst. No spíše rozžvejkat. Zdravím, anarky. Hele, dřevo. A tamhle je vák. Ty vole, těch věcí, o můj bože. A tamhle je zelený paňáček. Nějaký. Co to je? Píp. Kde je ten vák? Jo, tady. Proč to nemůžu vzít? Aha, váš batoh je plný. Aha, v tom je modrý list, jo, jenom, tak to jo, potom. Co to je? Kurva, had! Počkat. Zabij to! Do piči, vole! Ta svině! Kde seš? Kde je ten had? Kde je? To
piče, ho někde slyším, tamhle. Ta kurva. Do piče, to. Hej, to je pěkná svině, ty vole. Nádej si. Kurva, jsem zasranej jed. To je svině, ty vole, kde seš, ty vole, hnusnej hade. Čo, vedle. Hej, já musím do těla. Hej, co to je s tím hadem? Teď je mrtvej. Petr dostal, ne, blbec. Kde mám ty šípy, tady? Tady to se mi třeba líbí, že většinou ty šípy prostě se nezlomí, jak v těch jiných hrách, že? Nemusíte jak idioti. Hele, tamhle je to dřevo, to jsem úplně zapomněl. Jako Far Cry je dobrý, ale tady v tom mě vždycky tady ty otevřený světy serou, že vlastně v podstatě vy, jak začnete, tak prostě tamhle to, a ty a tamhle to, a to cože, a ty a já chci tamhle, a prostě úplně každou chviličku chcete něco jiného. Hello, Wild Size. Not bad. And you? How are you today? No, to jsou naši. Povel zvířeti, why? Rabaka karpa. Já chci najít prkno, já potřebuji dřevo. Halo. Paráda, 16. Potřebujeme hodně dřeva, no. Je tamhle taky nějaký pytel. Vak. Co to je? Jo, jelen. Dobrý. Ne, ty vole! Dobrý, máme pazourek aspoň. Můžu se... Hele, ten... Pane bože, doba kamená míč. Čo? Tohle, to je dobrý. Kdyby se to dalo zapálit, ty vole, tak bys to mohl klidně poslat takhle ze skály. Wow. Dobrý. A tamhle něco je. Něco červenýho. He, tamhle pták, ty vole. A želvička. Já potřebuji toho ptáka. Ne, zůstaň. Nice! Ty vole, já jsem úplně hotovej ten. All day today, so good. That's great for you. Oh. Čo? Hej, to nejde zabít, jo. Nice. A tamhle ten divočák. Ale zemřel. A potřebuji střelit do obliče. Počkáme, až se natočí trošku. Son of a bitch! Ty vole, to prase jde furt dál, serem na něj. Hnusný prase. Co to bylo?
Рыбка, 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 рыбичка, рыбичка. Pane bože, to prase. Ty vole, prasata utočí. Ale rákos. Pane bože, tam jsou mamuti ještě navíc. Ty svině. Ty vole. Ale krvácí. Co se děje? Já vám pomůžu, nebojte se. Co? Musíme vystopovat to prase. Tamhle. Proč až tamhle? Co? Ty vole, to má v hlavě. To je svině. Ty vole, tady musíme rychle, než nás napadnou ty. Jsem hodnej. Nebojte se mě, kurva. Na stranu. Dobrý. Jo, tam si můžeš ochočit, tady máš to, ne? Tady si můžeš vlastně, ten, to si dostal z questu toho bílýho vlka. Máš tady vždycky, můžeš to důla, což je podle mě taková hyena, jo, nevím, jako určitě důl existuje, nebo, víš, ale prostě jakoby já to beru jako hyenu, prostě tomu říkám hyena, připadá to tak, je to podobný. Máš tady vlka, pak černý lev, to nevím, co moc to, levharta, jaguára, jezevce, medvěda, šalozubího tygra, dalšího medvěda, sněžný krve, nějaký vlk, šalozubý tygr s krvavým tesákem, o můj bože, zizvěný medvěd, jo, a prostě tako to. Na některých můžeš i jezdit, samozřejmě nemůžeš jezdit na jezevcovi, jo. Asi nejspíš medvěd, nebo ten šalozubý tygr, nebo takhle něco, páč, jsou to trošku větší zvířátka. A můžeš pohladit to vždycky. Tam to hodně, nebo i včera jak při, že můžeš budovat vesnice. Tak jo, jako budovat vesnice to není jako nějak extra věc. Víš, jakože není to nějak, že bys prostě jen k tomu přijdeš, nazbíráš materiály. Zase je to takový jednoduchý, no, že... Jako doma. Já potřebuji toho důla. Toho bychom mohli zkusit i ochočit v podstatě. Jako mají to udělaný fakt hezky, ty vole. Čum ta sovička opět? Uiii! Ne, dolů, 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 tady jsou větve. Aha, ona vyletí sama, jo. To je zajímavý, to jsem nevěděl, třeba ona prostě vyletí podle terénu, já jsem myslel, že musím já. To je dobrý. Jo, já už jsem nebyl v zoo hodně dlouho. Já právě, když jsem to pak říkal, tak vím, že jsem to taky znám od někač, ale víš co, mě, prostě vypadá to jak hyena. Že já osobně tomu řeknu hyena, že... Já víc osobně ve svém životě potkávám hyeny, než důly. Takže omlouvám se. Čom kamzik? Kecam.
tohle mě úplně dochází strašně rychle ty šípy, no, aspoň mi to tak připadá. This game is great. If you like Far Cry games, maybe this is best Far Cry. For gameplay. In story, I play only 2, maybe 3 hours. That's all. Zdravím z Kubidláku. Spíš vypadá jak nějaká liška, liška. Ty vole, viděl jsi někdy lišku, prosím tě. Liška. Nevím, jako už podle té držky to nevypadá absolutně jako liška. Možná jakoby víš, ono asi záleží i to, že jo. Ono taky záleží, vem si vole, kolik máš, já nevím, psů, koček. No hele, tamhle je. Ty vole. Jo, jde tam. Nice, hele, papa. Nicom, mně to nepřipadá moc jako lišku, liška, vole. Ta nevypadá. Ne, sežer to. Ty kurvo, ne, ty vole. Já to neumím ještě. Sakra. Přišli jsme o návnadu. Nevadí. Co tady to má taky úplně takový, jak Mickey Mouse uši. Čau, Filuto. Tak to je taková Mickey Mouse liška teda. V tom případě jedině. Ale teď, ale teď ho chytnem, doufám. Vzácný důl, cože? Námrt. No jo. No tak počkej, já ho dám na světlo. Přijuhanec je tam nějaký krysařík s oběma ušima. To bych si chtěl. Hele, to není krysařík, vole, počkej, já to dám na světlo, pojď sem. No, ty vole, takhle vypadá liška, jo. Jako jo, ty vole, trošičku ten čumák lehce, jo, ale ty vole, jinak. Co děláš, ty vole, proč hrabeš? Ale jinak to není, ty vole, to je taková hyenoliška, no. Takový nějaký mamrt, vole, zvířecí. Počkej, já se podívám. To je dobrý, že jej... síla, rychlost, plížení. Síla, rychlost. Sílu mají stejnou, rychlost ne, ale plížení je zase tady to. Po zabití stáhne mršinu a získá pro vás suroviny. Budete-li nečinně stát, dojde k odhalení a poskytnutí okolních surovin má odolnost vůči ohni. Vrtění upozorňuje na okolní nepřátelé nebo predátor, rolí 105 metrů. Je zajímavý, vole. To je dobrý, že každý to zvíře má fakt něco jiného. Je to možný, tak tady to je nějaká asi nedomrdlá hyena, víš co. Prostě, vole, přišla liška, ty vole, oprcala hyenu, nebo obráceně, no a vznikl z toho důl. Easy. Víš co, ty vole. Vždyť jsme tady na streamu chytrý lidi, ne? Ty vole, ještě, aby jsme si neporadili s takovýmhle triviálním tím. Ale máme vzácného důla, což mě těší. Co je tady? Mohli bychom nějakého supervlka chytit. Počkej, já vlastně, počkej, co můžu v těch dovednostích? Vydržte. Důl, vzácný důl, vlk, bílej vlk a vzácný prohovaný vlk. To jsem včera zabil omylem. Levhart, jaguar, vzácný černý jaguar, jeskyní lev,
Zášnej černý lev. Ty vole, jaký kočený půjčíte návnadu. Ne asi. Šalozvý tigrem, hnědej medvěd. Jeskyní medvěd, jezevec, je až posledního. Jezevci jsou taky pěkný kurvy, vole. Ty mám rád. Jeno lišák, ne asi. Použili triplikátora, vznikla lišká jen, ne asi. A jako, mají to fakt hezký, ty vole. Nebo aspoň mně se to líbí, kurva. Já nevím, kam mám jít dřív, ty vole, tady jsou ty questy a tak. Já bych mohl tady to, hele. Tady nějaký stav, ale ne, počkej, já jsem chtěl... Počkej, půjdem sem, tady je nějaký neznámý místo. A to si musíme, a budeme chviličku hrát s panem Hyeno Lišákem. Budeme hrát chvilku s pamrdí hyenou. Ona furt, ty vole, úplně něco kouše, vole. Pane bože, zabít to hyeno. Ještě bych si měl chytit jinýho důla. Ne, nekouše, to bych viděl na HPčkách, víš co. Nemusí se bát. Navíc já jsem lovec. Kde tohle? Stůjte. Co vy tady kempujete? Hele, ty vole, tady jsou nějaký zebry a tak. Počkej, musíme co piči, co to je? Pš, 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 pš. Vedle. Dobrý, tady to se mi líbí, jak se peprohne v těch zádech. Bude, oh, fakt do té hlavy, ne, idiot. A tady byl ještě jeden číp, paráda. I play on PS4. PC version it's... kdy to je, ty vole? 1. April. Je teď apríl, ne? Oh. Easy. Hele, ty vole, já označím, jo. Jak jsem je označil? Co to je? Co je? Přines mi klackýky. Co děláš? Ty mě chceš pom... Co dělá? Co tady je, vole? Vůbec nevím, co, ne, co je? Jo, há, to jako když na ně namířím, já už to chápu. Pš, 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 pš. Idiota! Ježiš, ty vole, to jsou ty vole pochcánci. Ty vole, tamhle toho jelena, toho s těma velkýma parohama. Toho bych chtěl střelit úplně do držky. Hele, čím, jak se lehne. Usnul nám, spí. Nechal očka zavřené a hračky rozházené. February. February je únor, ne? March. First March. Sorry. Já jsem právě nevěděl, ty vole. Vím, že to vychází prvního... Ne dubna teda. Března, vole. Takže teď je únor. Jo, je únor. Dobrý, já jsem myslel, sorry, že já jsem právě myslel, že je březen. Kdyby byl březen, tak za chviličku vychází Dark Souls 3. Námrt. Sedíš, že máš to budu rád.
Já vím, že to není apríl, že to vychází, jsem myslel, víš, apríl. Za chvíli už to bude, jo, za chvíli bude, no. Kupuju taky na PlayStationa. Kolektorku. Wow. Budu mít postavičku, kterou zase šopnu do postele. Paráda. He, tady je krev? Proč je tady krev? O můj bože. Blood. Co děláš, ty kurva? Hej, on je tu úplně rychloučký na to svině. Ježíš, uklidni se. Vidíš, ono to furt prostě něco? Divný zvíře. Budeš to s někým hrát, nebo ananas? Jako já to budu hrát s někým, no, na PlayStationu. Soumy si to kupuje. Pak možná bratránek. A možná ananas, pokud do té doby bude mít PlayStationa. A pokud to bude chtít, hele, tady je ten, tady. Jednou si s týma postavičkama budou hrát tvoje děti, ne. Budou jiný hry. Já si koupil Skylanders, mám 3 figurky. Ty vole, něco mi to říká to Skylanders, ale nevybavím si takhle asi, ale. Piče, co to je prostě? Ty skurviny! Dupí! Oni nechtějí návnadu? Sakra! Kotlina Fadasy. Píši tady těch fos. Pane bože, tady asi bude ten. The Pain. Zdravím, Milouna. Bože. A bude to ve hře, jo. Já jsem myslel, že to je ten Star Wars, ten Disney Infinite. Aha, to je jen ta, jo. To je tamhle nějaký pták. Aha. Tam bylo vyšplát? Kde jsem vzal plný dřevo, vole? Čím jak tady nebudu moc? Čkej. Tak ne, vole. Do píči! Naprav si ruku, naprav si ruku! Tak tam asi nemůžu ještě. Já moc na figurky krabicky nejsem, třeba některé kraby jsou pěkný, ale nikdy jsem to nějak nezbíral. Já to taky nezbírám, takže se mi už ani nějak nechce. Já si koupím prostě to, co se mi líbí, ale že to mají hezky, třeba toho Far Cry.
to mám krabi, jako na PlayStation mám všechno v krabicích skoro, jo. Ale jako tak ten Far Cry, mně se líbí steelbooky, víš, jako já mám, mně se líbí ty plechové krabičky. Co mají hromady, no tak to je jasný, že jo, tak to je normální. Taky bych chtěl tu figurku, ale stejně to nemám kde vystavit. Já to taky nemám, vole, já to hodím do postele, vole, a čau, víš co. Tak od toho Far Cry, vole. Prostě, vole, celou tu krabici já vlastně dám do toho, do... Prostě ji šoupnu, vole, otevřu postel, dám ji do postele, zavřu postel, čau, vole. Tam mám všechny sběratelky. Sakra je noc. Čekaj, já se přemístím. Jeskyní lev, to bychom mohli, ty vole, vlastně. Nebo ne, já už si to nepamatuju zase. Jo, jeskyní lev, ty vole, to bychom mohli chytit, co? Já už mám dva ty, jo. Sakra. Je, yeah, vole, posraný chat. Ne, nespím. Kurva, co to je? Tady to do prdele. No jasně, pod matrací máš úložný prostor. Já to mám taky, knížky, prostě vole, všelaký věci. Prostě to, co, víš co, to, co nevyndáváš nějak často. Záchrana. Úplně normální postel, vole. Jako. Děláš, jak kdyby se už teď neprodávaly ty postele. Přitom se prodávají úplně normálně. I ty dvou, víš ty, velký. Dobře on. Já jsem tam nalez. Nemáš záč, příteli. To bylo úplně, ty vole, dobře sehraný tady to. S mým důlem. 20 populace, oh yeah. Kurva, co to tam je? Počkej, kde je ten? Tygr je tady.
Pak bychom mohli udělat tady toto stanoviště. Ale já chci toho lva, ne tygra, lva. Co to bylo? Tady něco bylo? Ne? Tamhle něco mrtvýho. Co to je? To je nějaký bizon? Aha, to je koza. Nemám. Proč? Tady úplně slyším nějaký lidi, kdo to... Je, sorry, ty vole, já jsem prašil tu svoji. Ne. Ty vole. Dobře ona. Jsme vyléčený, ty vole, tady jich je nějak hodně, ne? A jako vysoká škola ti zaručí to, že vyděláváš hodně peněz? Já bych neřekl. Já nevydělávám hodně peněz. Je to můj koníček, vole. Jako, víš, jako, prostě... Jako když si někdo koupí, vole, pneumatiky na auto. Prostě za 20 000 korun. Tak já si místo pneumatik na auto, nebo kol, nějakých, vole, aluminiových, nebo já nevím jakých, tak já si koupím, vole, za 20 000 během toho roku hry. Víš, jakože, prostě... Ne, asi. Jako jediný co tak je to prostě můj koníček, vole, hrát hry. Takže v podstatě já utrácím tady za ty věci většinou ty peníze. tak jako ti, co vyjdou vysokou, mají zajištěnou dobrou práci, nemají, absolutně ne. To pokovat vám to cpou ve škole do hlavy, no tak jako ne, absolutně ne. Samozřejmě nemůžu mluvit z mojí zkušenosti, páč vysokou školu nemám, ale víš kolik vysokoškoláků nenajde hned práci, vole, za 50 000 korun. Ani za 20 třeba, víš jakože, takhle to nemůžeš brát. Tady je právě blbý, že každý, kdo má jakoukoliv školu, i ty, co mají jenom střední školu, tak si hned myslej, že vyjdou školu, všichni se z nich posadou a všude budou brát přes 20 000 minimálně. Což taky není absolutně vůbec pravda. Víš co, to je prostě... Záleží, kam se dostaneš do práce a tedy... Jestli máš někde známý, jo, tak samozřejmě tak tě dostane na fajn místo a tak. To prostě nemůžeš takhle brát. Jakože když máš vysokou, tak prostě budeš úplně frajer a budeš mít... Tam něco bubnuje. O tom to prostě není. Tady něco je mrtvýho. Co to je? To je ta koza, ne? Já chci najít toho jeskyního lova, nebo co to je? Tam něco je, já, to je na prd, já to nerozeznám ještě takhle z dálky.
No to je důl. Je tady taky dřevo. No, já mám taky průmyslovku Catcam a... se to ještě dočtu, co jsi vzal. Že stejně budeš dělat úplně co jiného. Jo, asi tak, no. Tak já mám storyboard, kdyby tě to zajímalo, ale už teď mě oslovili lidi z různých firm. No vidíš, já mám Catcam průmyslovku taky. Ve své době aspoň to teda tvrdili, jo, jako hodně lidí, že ta, na kterou jsem chodil jakoby v tom Ústeckém kraji, ta nejlepší průmyslovka, co se týče strojírenství. A jako nemám 50 tisíc korun, ani 30 tisíc korun, ani 20 tisíc korun nemám čistý, jo. A to jako, počkej, vole, vem si, že já jsem byl na průmyslovce a jako... ty musíš chodit jedině na nějaký ty soutěže nebo takhle. Jinak tě nikdo neosloví. To, že sedíš v lavici a učíš se, jakože já jsem seděl v lavici a učil jsem se. Tak pochybuju, že díky tady tomu tě oslovila nějaká firma, jo. Tak Evil nemá vysokou, ten čurák. Jo, měj se, čau. Jako nevím, za celý 4 roky mě teda a ani nikoho jinýho z naší třídy, a to tam byli ty vole kluci, co byli fakt chytrý, že měli samý jedničky a tady to. Tak jako, že by tam přišel nějaký frajer, vole, z nějaký nadnárodní společnosti. Hej, ahoj, ty se tady učíš, jo, seš ve druháku, nechceš u nás pracovat, až ti bude 18 nebo 19. Víš, jakože sami od sebe nepřišli teda. Ale tady je dřevo někde. Tady. Kde je ten blbec, ty vole, já chci to jeskyního... Teď jsem něco slyšel. Tady to podle mě bude tohle, jak tam jsou ty bubny. Já nejsem z Ústí nad Labem, já jsem z Teplic. Ne, tak jako říkám, jakoby pokovač chodí na nějaký ty soutěže, to má, hele, to máš stejný, takhle to nemůžeš brát, vole. To máš jako plásnu kuchař, jo, který bude šikovný, bude chodit na soutěže, na takový ty rauty a takovýhle věci a bude fakt jako úplně šikovnej, tak je jasný, že se tě všimnou, že jo. To jako u nás, vole, v té škole, tak tam byl snad akorát, vole, nějaká píčovina, to mě nějak moc nebavilo, to, co jakoby si mohl jít soutěžit. Jako matematická olympiáda, takovýhle kundoviny, to mě teda absolutně nebralo. A pak samozřejmě nějaký sportovní píčoviny, vole, jako běžte si zahrát florbal za školu, vole, a blblblbl, to zase ať si strčí do prdele, vole. Kde je, vole? He, tamhle, už ho vidím. Námrd. Čau, teď se ho vezmem. Hele, už tam jde. Už tam jde. Do píči, námrt. Hej, ten je úplně hezkej. Do prdele, pojď sem. Pojď sem. Hej, jak on se plazí, ne, úplně se mnou. Pojď sem.
Jej, jak se podíval, ne? To je dobrý. Hello, welcome. This game for me great. I like Far Cry. Far Cry games. Čekej, jaký on má ty? Blízké nepřátelé v malém okruhu. O, síla, rychlost, blížení, 3-3-3. No, zase tady ty malý kurvy, co moc nevydržejí nebo to, tak zase... zase vám přidávají šleký věci, což je dobrý. Ze ochoří vyžaduje jasně kůže jeskyní olva. Kdybychom měli ještě nějaký zabít. Hele, tamhle ta ženská, tu taky potřebujem. Hele, já udělám tady to. A rychle si odskočím, hned jsem tu. Brum, brum, brum. Co zabil? Pš. Co tam je, ty vole? Tady něco... A, to je mrtvý, ty vole. He, to je ten, jo. Ten tygr. Do piči, co děláte? Zadarmo. Ty vole, aha, to je ten můj celou dobu, můj bože. Stanoviště. Vždycky získá nějaké přístup ke skvíli ještě srovněným. Po obsazení srovněže budou nepřátelské suroviny poslány do vaší sklíše. Paráda.
Au! Kurde, to je nějaká přehrana, ne? Ty vole, já nic nevidím. Aha, já jsem ještě blbě furt, jo. Musím tamhle. Aha, to je vevnitř, jo. Kurva, to je v jeskyni. Ty vole, kamen! A tady jsou zvířata, kleci. Tamhle nějaký zmrt. Ale tamhle nějaký výbušňák. Sakra. Nevím, jestli tam mám nějak naběhnout. Oh. Z dálky asi nepostřílím, si myslím. Takový frér. Ale to je úplně jedno, ne, jestli se ptáš staršího nebo mladšího. Vyber si, co tě baví, jako. Osobně mě kdyby nebavila ani trošičku chemie a nic s chemií, tak bych byl asi velký, jako s proměnutím čurák, že bych šel na chemickou školu, když mě to třeba nebaví a mám z toho čtyřky třeba. A vůbec mě tady ten takovýhle věci nezajímají, to je přece to, jako je na tobě, že jo. Ty musíš vědět, jestli tě víc baví elektrotechnika nebo chemie. Jako jsou to dva úplně rozdílné obory. Tak jako kdybych já se tě zeptal, jestli mám jít teď na kuchaře nebo na... nevím, na... Do píči! Dobrý. To ne. Skákej. Jo, easy. Aj, tyvo, já jsem úplně dobrý, já jsem... Ty vole. Hele, tamhle ten, další cizinka. Co to takhle nemůžeš brát, jako prostě, kdybych se zeptal, jestli mám jít na kuchaře nebo na zedníka, jo. Ty práce jsou samozřejmě jiný a jako snad záleží na tom, jestli tě to baví. Já nevím, jestli tohle mám, nebo ne. A ani nevím, jestli ho udolám. Je. Ty vole, ono to utíká. Nice. To se fakt úplně hodí ten.
tak jsem se chtěl zeptat a obava mě baví stejně a je to pro mě dilema. Nevím jako. Hele, já fakt nevím jako. Já osobně, vole, chemie mě prostě absolutně nebavila. Jako jo, pokusy ve škole jo, ale to je asi tak všechno. Takže já osobně prostě chemie ne, díky. A nevím, vole, když si teď vezmu, že všechno je v podstatě, vole, jakože kolem elektroniky a tedy, víš, jakože všechno, vole, všechno je přemrdaný elektrikou, tak podle mě asi má větší budoucnost elektrikář, jo? Nebo ne, elektrikář, víš, jak to myslím, to, co jako tam píšeš, jako ten obor. Ale hele, to ti nemůžu říct, jo, to je prostě jen jako moje domněnka, jako zase, pokud bys byl nějaký úplně špičkový chemik, ty vole, tak je jasný, že třeba, vole, co já vím, vole, třeba bude chtít Obama po tobě namixovat nejlepší kokeš na světě, víš co? Víš, to je prostě, to je jako, ale podle cizích se nemůžeš rozhodovat. I když mi bude prostě 80 a bude mít miliardy zkušeností, tak ten člověk ti může poradit absolutně blbě, že jo? Zdravím. Armorer, nice trofej. Další. Tady jsme měli asi v noci spíš. Ty vole! Ty vole, ten vydrží. Zmrt jeden, ty vole. Bullseye. Patnáct mi je. Ne, nevím, ale já to neřeším, kolik mi je. Na jednu stranu hrajem tady hry, vole. Takže já bych řekl, že to je úplně jedno a záleží, jestli vás to baví, nebo vás to nebaví. To si myslím, že je důležitý, ne jestli mi je 60 nebo 10. Ale samozřejmě je to jenom můj skromný názor. Ty vole, co to tady kurva ječí? Jo, my máme v klecích ty zvířátka. A to je vlk. Pšt. Proč brečíš, ty vole? Pane bože, její manžel je mrtvej. To ne. Potřebujeme maso.
Dobrý. No, pojď sem. Pojď sem. No, otoč se. Kurva, tě chci pohladit. No, hodnej. Jo, jo, jo. Pane bože. Dáte mi luk nebo něco? Asi něco. Je tady něco v těch jeskyních? Musíme to prohledat pořádně. Dá bych říct, že to je stejný jak na myši. Kurva, jak oni nemají ruce, ne, jak jsou ožraný. To je dobrý. Čo on tady má ruku? Nevím, si to zkus, jestli máš počítač, tak asi máš, že jo, tak si napoj, nebo spíš, jestli máš gamepad, já jsem to špatně řekl, omlouvám se. Tak si to zkus prostě napojit, že jo, ten gamepad, jestli máš Xboxovej, Playstationovej, to je jedno. Nevím, mě se ty hry hrajou dobře, prostě jsou, hraje se to pohodlně ty hry strašně. Hrál jsem i Zaklínače na počítači s gamepadem a prostě mi to vyhovuje milionkrát víc. Ty vole, kde je ten? Jo, tady je ten pytel. Ty vole, to je tak špatně vidět tady to. Mi připadá, hele, jižní kámen. Fialový list. Můžu si už vyrobit něco? Luk? Já potřebuji hodně toho jižního kamene a ten nemám zatím. Hele, peří mám jedno, paráda. Počkej, co to? Jo, hele. Už můžem víc masa a všeho, paráda. Mám dvě to. Čau. Ale to není zvykat, já nevím, a prostě, hele, prostě pro mě osobně většina her, co vychází, tak jako se mi hrajou dobře na gamepadu. Hrál jsem i Call of Duty vlastně, jo, možná, jako jo, to jsem měl na PlayStation, ale víš, jako, prostě nevadí mi to, já jsem, prostě hraje se mi dobře, hrajou se mi dobře moc ty hry. Takže tady to už máme. Co je tapír, vole. Kurva. Půjdem sem. Osvobodíme tuhle. Já si myslím, že právě díky ní bychom mohli mít... Počkej, co tam bylo? Nějaký vidění. Krotitelé zvířat. Lovecké vidění. Může vylepšit. Paráda. Jej. Cože? Teď nechápu, co? Super, tak já se ani nemůžu zeptat. Teď nikdo nic neříkal, já jsem ti odpověděl, že mi je 15. To je všechno. Jako nemusíš se hned přece rozčilovat, nebo co to, ty vole. Co tu děláš, pakárno? A tady nic není? Kurva. A je mi 15, ne 17, jestli myslíš mě. Do piči, co to je? Je kurvy. Čekej, já musím nahoru, co? Já musím obejít tu vesnici. Kurva. Kajda pa. Ty vole. Ne. Kde to svině?
Kurva, ty vole, posraný idiota. Hele, kámen. Kde to jsem, kurva? Aha, hej, to mají dobře udělaný, ty vole. Hej, co to tamhle je? Chci novýho vlka. Mám další, jo? Jo. A tak už máme vlka, bílýho. Já chci mít všechny ty zvířátka, ale dám si tohodle. Hoho. Vyspíme se do rána. Co je tady? Nic. Počkej, není tady třeba ten jižní kámen nebo tak? To by se mi hodilo, kurva. Vak na kořic. No, no, stejně toho nemáme dost, sakra. Člověk tam na ně čeká ten tygřík. Teda lev, pardon. Tvrdý dřevo, nice. Ale máme tady jižní kamenný prach. Nice, ten jsem potřeboval. I když je ho pořád málo, ale tak co. Ne asi, ale můžu tady to, kost. Severský cedr, tady na to nepotřebuji, ha? Jižní javor, severský cedr, kopí. Vylepšení 1 z 5 poškození, 2, současně speciální vylepšení. Jako jo, tady s tím se mi hraje celkem dobře, vole. Jačí kůže, fajn. Máme nový kopí. Čím jak tam má ty břity, námrt. Podle zákona ne. Ty vole, to je... Ze zákona ti nesmí zaměstnat. Zdravím, jak se vede? Kousek. No, to je moje, já už jsem myslel, že to je nějaká jiná. Co to je? To je jiná, kurva, ty smrcho jedna, vole, počer.
Kurva vole, vy jste úplně stejný. Ne! Pojď sem! Ještě, že to utíká, že jsme dva. Ty vole, on nás to asi pronásleduje, co? Hej, ono to ví, že to napřahuju, nebo ne? Sere mi to, vole, skurvený zvíře. Nejlepší nejsem, jsou lepší, ale díky. Jsem rád, že to aspoň někoho baví. Hele, fialovej, cože? Ten nádherný. Bodláčková kytka. Jižní list. Dál jsem to nepřečet. Kde ten balík? Tady to se tak, to je úplně to nejhorší mi přijde z celý té hry. Tady ty balíčky, ty vole. Hej, co v tom bylo? Fialový list, severní žlutý list. To je všechno, jo, dva listy, paráda. Neboj se, holka, já tě nezachráním. Bacha, tamhle je ten, čum jaký rozpáře. Co tam je? Něco mě vidí, ty vole. Kde? Odkud? Sluneční chodci Izila, o můj bože. Teplouši. Co to je vůbec tady to za část mapy? A ono mi to nenapíše. A něco mi to napsalo. Nic tady. Zdravím. Pšš. Je tady nějaký kámen. Hop. A břidlice, kurňa. Počkej, mohli bysme... Jezevec. Velikost silné, nebojí se ohně, fajn. Zabijte vůdce vetřelců, jo? Udal skolení. No, to bychom mohli udělat, v podstatě. Tábor, myslím, že mi nic. Tady to, ne, uděláme tohle. Půjdeme po cestě. Ty vole, to je jeho, nebo to je moje? Já vůbec nevím tady to. Ty vole, jak to zabilo toto, ne? Co je? Kdo mě vidí? Ty vole, vy kurvy! Běž, vlku, do piči za mnou, jo. No tak to je komedie, ne? Do piči, vo... Oh. Já čumím úplně někam jinam. Kurva! Se tak nasmál. Podle záznamu se tak nasmál. No, nasmál jsem se, ale nevím, kdy bude Scrap Mechanic. Teď mě baví Far Cry, páč vyšel, já většinou hraju nové hry. Nevím, jestli to budu hrát za týden, nebo za rok, nevím, neřeknu ti, že to nevím. Bohužel. Kurva! Teď hraju tohle, omlouvám se. A pak mám v plánu hrát Dark Souls 3. Mezi tím možná ještě něco. Ty vole, to bude těžký jak kurva ta hra. Co děláš? Tuši. No, dej si. Ještě ho pohladíme. No jo. 15 mi je.
Utíkej! Pojď sem. Já potřebuji peří, já potřebuji zabít nějaký ptáky, kurva. Ale tady v těch lesích vůbec nic nevidím. Potřebujeme to ohniště udělat, aby jsme se rodili tam, že tady to je kurevská dálka. Jom pesere. Ne, ty vole! To píče, mám jsem spát si skurvený skály. Tamhle jo, nahoře. A tady je ten fialový list, to si vezmeme. Se určitě bude hodit. O ne! Kde jste? Ha, dingové? Ošklivý důlové teda, pardon. Nice. Co tady máme hezkýho? Tady nejsou žádný ty lepší věci. Kurňa. Hliněný hrnec. Proč kurva sebou nosím hliněný hrnce? Zvířecí kůže, fajn. A já si odskočím.